Dobrý den lidi, ukážu vám nové kompilační technologie. Sice je to chrčito a chrchel, ale jako mezi náma je to dobrý kompil. Momentálně se ta mrtka načítá, víte, že to bliká. Čekám. Hajzle, jeď! Čekám. Dívejte na to technologii. Ultranový kompil Windows, co to je? 98. Ne, ten starší je SAS. Ta mrtka už nefunguje. Ale je to dobrý kompil, prdel za 5 kg. Musím trošku bochnout, poběhnout, ale to nefunguje. Vy vidíte starou klávesnici, konektor jak do psí prdele, jako, ale je to strašně malý do psí prdele. Dívejte, ukážu vám zadek, jo, tohoto. Takže, tady vidíte starou technologii, nestačí ani nový ten do tohoto nestačí ani senka. Zkus to nefaká. Teď vole, to nefunguje vůbec už. Nyní zkusíme restart programu. 3, 2, 1. Vidíte? Ať to začne zase reagovat. Teď to přestane blikat a začne to fungovat. Snad. Jedno ze svých spuštění je kompletní. Furt čekám, obrazovka bliká. Chceš mi na cigáry máte jo? Tak už se rozjeď ty šuliné! Nyní provádíme rekonstrukci počítače. Nyní... Au, do prdele. Bolelo. Nyní se dívám dozadu na komplu. Zkouším provést znovu nahození obrazovky. Internet funguje, káble fungují, to nefunguje. Tak by se to zase mohli nahodit. Takže, zprovázím restart za 3, 2, 1. Už to brble. Vidíte, už to funguje. Já jsem dobrý. Načte nějaký data. Načítá, říká to wait, to znamená čekat v překladu. F1 resume. A teďka. Jdeme dělat smajlíky. Tadyhle. To vidíte, tak vyskakuje. Mačti se. To furt drží. Čuk, kde tam je? Nefunguje. F1 mačkám. A ten kolik tady vypojedej. Bouchy, mačkám to a nic. Co? Provádím ranu. Kurva. A nebo tady ještě zbývá. Růžové písmenko. Růžová písmenka jsou všude. Zase růžová písmenka. A nic. Ježiši. Ale no se nám to. Je to vyprodali ten kompil sám o sobě, že celý pojenej. Takže, převede se vám účinnost systému Windows ABIOS, nebo co to bylo za mrtvu. ABIOS. Přeju vám hezký den.